Zdeněk Izer. Jste tady všichni samá sranda, jste o rok starší všichni, tak to teda nechápu, ale tady se mluvilo o víně, já jsem byl teďko na Prajské, to je taková část kolem mezi Opavou a Hlučínem. Tam rozdělují vodu, jo, na tři vody. Jedna voda je na piči, druhá voda na miči a třetí voda na miči piči. Ale řeknu vám for, protože vidím, že si tady kapete do strojku, tak jak přijde pán do hospody a říká, všem panáka, já to platím, všechno je to na mě, já už slavím třetí den, to víš, svatba v rodině. Oni říkají, počkej, kdo se u vás ženil? Pán Bůh si vzal tchýni. Tak je fakt, že teda s tím alkoholem je plno foru, dobrých i. Já jsem si vzpomněl na for bezvadnej, jak přijede vinař, pražák, someliér z Prahy, přijede na Moravu do sklípku a teď ty Moraváci říkají, nalej mu toto, to nepoznáš, Ulín. Podají skleničku, říká si, děláte srandu, to je nějaký krabicový víno, nějaký Don Simon, to jako ani nebudu pít, tož on to poznal, tož to není možné. Dej mu toto, mu nalejou, to je Sauvignon, ale ta cukrnatost 12,3 a ty přesířený sudy, pánové, to, že on to též poznal, to není možné. A teď si vzpomenou, že mají v kuchyni brigádnici Marušku, tak jdou za ní a Maruško, cvrkni nám do sklinky kousek tadyhle, jo? Mu to přinesou a on, to je divný. Nepoznal, že? Poznal Maruška, co dělá ve Znojmě. Pán se ráno probudí po opici draka jako blázen, že jo, zbytkáč 3,2. A manželka sedí na kufru ubrečená a on říká, milátko, kam pak jdeš? A ona, jdu od tebe pryč. Že jsi přišel ve 3 ráno nalitej a to bych ještě zvládla, že jsi poblil před síň a kus v obejváku, tak to by nebylo poprvý, jo, ale že se na mě v 3:30 tlemil mýma zubama, to už je moc. O, dva lovci sedí takhle ve srubu a jeden říká, koukám, ty máš novou čepici, viď? Z čeho to je? Mýval, jak se dostal? No, mýval bydlí v takový noře v zemi a si vemeš klacek do ruky a do té nory uděláš hú. No, ale úplně blbej, vyleze, jak je zvědavý a flákneš mu ji a máš čepici. No, přijde druhý den čepici, takhle ten mývalý vohon a říká, měl jsi pravdu, člověče, počkej, ale ty máš boty nový. On říká, no jo, jezevec. Počkej, jak se dostal? No to je taky nora, takhle v zemi díra a větší o něco a taky klacek a a jezevec se taky úplně blbej vyleze. Mu jí cákneš a máš z něj boty. A přijde druhý den, boty z jezevce. Říká, měl si pravdu, člověče, jsou výborný teda. Počkej, neštuj mě, ty máš kožich novej celý, jo. Říká, no jo, ale to je grizzly, to je jiná kategorie, to je vyšší level, kamaráde. No a jak se dostal? To je taky nora, ale ve skále, veliká díra. Musí si vzít teda pořádný klacek, jo. A uděláš a medvěd je taky trošku blbej, tak se vyleze podívat, flákneš mu ji a koži. No a potkají se za půl roku a on přijde ještě ruku v sádře vyražený zuby a on říká, kamaráde, já našel tu noru v té skále, jo. Tak jsem se připravil s tím klackem. Zavolám a ozvalo se a vyjel vlak, jo. Jezedák si koupí přes internet úplně novou dojičku, která odpovídá předpisům Evropské unie. Tak to vybalí z krabice a teď čte návod. A vidlici zapojte do zásuvky. Tak, nástavec nasaďte na strůk. Kolik je? No, dneska už je budit nebudu, holky. Jak bych to ale vyzkoušel? Jo, tak počkej, rozepne kalhoty. Já! Teď to nemůže sundat, tak veme telefon. Halo, prosím vás, já mám od vás tu dojíčku a nemůžu to z toho, z té krávy sundat. Co mám dělat? To je v pohodě, ono to samo vypíná po 8 litrech. O, manželé spolu leží v posteli a ženská ze spaní začne dělat. A on, Maruno, Ježíš Maria, Karle, ty jsi mi přetrh tak krásný sen.
Čověče, já ti byla na výstavě pindíků, hele. Všechny, který si umíš představit. Malý, velký, dlouhý, černý, úplně všechny. A on, byl tam i ten můj, no jasně, ten byl uprostřed, na takovém podstavci, úplně jako nejvejš nad ním. A to byl tak krásný sen. No a za týden spěje a chlap ve zespaní. No, ona kadle a on, ježiš, to je škoda, to byl sen, hele, pipky výstava. Jaký si umíš představit? Voholený, nevoholený, malý, velký, asijský, všechny. Byla tam i ta moje, v té se to konalo. Se potkají dva kámoši a jeden říká, tak co, jak ti dopadlo včerejší vyšetření prostaty? A on říká, jo, v pohodě. Přišel jsem do té nemocnice, tak jsem si sundal kalhoty, vylezl jsem na ten stůl, takhle jsem si kleknul, opřel jsem se rukama. No a přišel ten doktor a chytně jenom pravou rukou za pravý rameno, levou mi strčil do prdele a jo. Ne, počkej, on mě chyt levou rukou za levý rameno a pravou mi strč... Ne, on mě chyt pravou rukou za pravý rameno, levou rukou za levý rameno... To je hajzl! Malý kluk, jak vleze k rodičům do ložnice nečekaně, táta na mámě, říká... Tati, co tady děláte s tou mámou? Říká, no, vždyť jsme o tom mluvili, že chceš bratříčka. Nechci už bratříčka, lehněte si normálně. Zavře dveře, za chvilku nakoukne máma na tátovi. Co to zase děláte? Máma, ježiš, no tak nechceš bratříčka, tak zkoušíme sestřičku. Nechci ani sestřičku. Zavře, odevře, táta mámu ze zadu a čokla taky nechci. Dva policajti v kanceláři, jeden říká, čeče, letos toho Silvestra nemám dobrý pocit vůbec. Proč? On to vychází na pátek. Ty vole, ještě aby to byl pátek 13. To je dobré, že mám slovo. Dobrý den. Je zával na dole a teď tam ty vdovy truchlé. A to je taká tragédie, ten zával. Kolik ti dali za ty ovínska? 150 tisíc jenom. A kolik to by a ona? Ten kokot zaspal na šichtu. V Ostrávě byl černý student z Ugandy a měl úraz. Přišel o prostředníček a protože neměli černý, tak mu našili bílej. Držel se v tramvaji a přistoupili dva havíře. Jeden říká, vidíš, též havíř a o svačině byl doma. Havíři v dole mají svačinu a jeden takový smutný, ostatní dlabou polívku z těch ešusů a říká, co je, Vincek? Jsi nějaký smutný? A on, a moja stará je kurva. Říká, počkej, jak to? Tak já byl v Lazních, pošlu jí telegram, že dojedu v sobotu. Dojedu, ona tam má chlapa. Říká, počkej, tak to nemusí být kurva, třeba mají bordel na poště. Dva kamarádi, havíři, jeden říká, je to tvoje věc, jako nemám do toho co kecat, ale mám také podezření, že tvoja žena, že má nějakého milence. Druhý den se potká a říká, měl jsi pravdu, já dorazil dom dřív, tak jsem se schoval do skříně. Přišla stará, mobil, telefonovala, do hodiny přijel frajer, havíř, to jsi nevěděl. Také ramena, 2,5 metry, kurva vysoký, pekač, buchet na břiše. Ty hnaty svalnáte, to víš, tak rube na předku, také hnaty, kurva. No frajer nevydaný, no pak ružena se začala slíkat, tak sundala tu podprsenku, to je ty kozy, šup, tak dolů. Teď ta dupa s tou celulitidou. On říká, co jsi dělal? Já v té skříni se za ní tak styděl. Přijde domů havíř z práce a manželka říká, no to jsem rada, že jsi doma, od rána mám chuť na chlapa, tak pojď rovnou. Tak na ní upadne v ložnici a ona, no dneska nic moc, jak nejsi při síle. A on, co kurva, nejsem při síle, pojď na páku. Jde havíř po Ostrávě, tak v těch faráčkách špinavý černý a jde ženská s miminkem a říká, pane havíř, postražte mi děcko. Tak takhle vyhrne ty faráčky a bubobu, ty skurvy si, no. Ona, no, dovolte, co, já jsem nějaká kurva? A on, a co, já jsem nějaké strašidlo?
Havis vyhraje zájezd do Londýna. A říká, pičo, jak já budu mluvit v Londýně, tak já neumím anglicky. A říká, v Londýně stačí, když budeš mluvit pomalu a spisovně, a oni ti budou rozumět. Tak přijede do Londýna, přijde do hospody a... Jsem Havis z dolu Lazy. Vyhrál jsem zájezd do Londýna. Dám si pivo. Sedne si ke stolu a za chvilku přijde druhý pán a říká, jsem Havis z dolu František, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si panáka. A sednou si k jednomu stolu a koukají na sebe a on mu říká, jsem Havis z dolu Lazy, vyhrál jsem zájezd do Londýna. A on říká, jsem Havis z dolu František, jsme z jednoho kraje, nechápu, proč mluvíme anglicky. Te, Zdeňo, pojď! Pomožem. Keby ma jeblo, nečudoval bych se. Sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, bačo, jsem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš? Tak Ježíš veme tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. Dva kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká, Štefan, stál sa oborovičku, ale o velku, že keď si takto lahneš na stůl, tak ti doprostřed čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné, sa stál? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som. Za bolševika kluk voják píše domů dopis babičce a píše, stará mama, mám sa celkem dobré, je nás tu 15 Slovákov a 20 Čehuňov. A babička mu napíše, som rada, že sa ti dobré darí a že už máte toľko zajatcov. V porodnici sedí Slovák, Maďar a Černoch a vyjede sestřička s tím vozíčkem, tam tři mimina a říká, pánové, takový průšvih, nám se ty mimina trošku zamíchaly, tak si to nějak přeberte a Slovák chytne toho Černocha a Madara neriskuje. Dva kámoši v hospodě říká, Štefan, prosím tě, já bych velmi súrně potřeboval požičat 100 korunáčku, nemůžeš? A on, víš čo, keď ti požičám, budem nasraný, hej. Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povězte tu úsudu, co jste viděli. Dobrý, dobrý. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to se zapisuje, či byste spisovně nepovedal. Dobrý. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska, tam taká je bačka. Bača, tu, povězte súlož, hej? Dobrý, dobrý. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka píše. Machrujou takhle před sebou Američan, Rusák a Bača ze Slovenska a ten Američan říká, my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká, u nás, když vaříme bors,
to tak velký hrnec, že polivku míchají dvě jaderné ponorky. A Bača říká, já mám kamoša, to je těž Bača, on je zo starého Smokovca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranů posadí. A Američan říká, tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí s obtížema, jako na rezervu, ale přeletí, to je teda přeletí. A Rusák říká, u nás to nemíchá dvě jaderné ponorky, ale varecka, ale obrovská varecka. A ten Bača, a já jsem klamal, on nie je zo starého Smokovca, on je z nového Smokovca. Jožinovi dáme nějaký fóry o ožralejch a opilcích. Tak výborný fór, frajer vyleze na barovou židli a znáte mi panáka ještě, jo. Veme toho panáka, teď jako si oleje do palice, tak spadne z té barový židle, rána do palice. Všichni myslí, že je mrtvý a on, ježiš, to se zase ožral. A vší silou ještě vyleze na tu barovku a dejte mi ještě jednoho a zaplatím všechno a dopí a zase spadne z té barovky, tak už zůstane ležet, vyplazí se z té hospody, na chodník, rozhlídne se takhle, přeleze silnici, natáhne se pro kliku, odevře, zaleze rovnou do postele a manželka říká, ty jsi včera se ožral, víte, jsi vypadal, ty hovado, viď. A on říká, proč? A ráno tady byla hostinská a přivezla ten tvůj invalidní vozík. Ženská říká, Láďo, ty jdeš teďko do práce, dneska máme pátek, co kdybychom si udělali takový hezký víkend? A on říká, to je super nápad, tak se uvidíme v pondělí. Pán sedí na baru a tam sedí taková dámička s drdůlkem, kabelku na klíně a dělá na něj. A on přijde a my se známe? A ona, no, já mám vaše dítě. A on, Ježíš, ty seš ta štětka, jak jsme si ji objednali tenkrát. Jak jsem se loučili se Svobodou, jak jsme ji tam všichni na tom kulečníkovém stole. A ona, ne, já mám vaše dítě v družině, já jsem třídní učitelka. Pani říká, Láďo, víš, jak jsi říkal, že si k výročí můžu koupit, co chci? A on říká, jasně, co chceš? Tak já bych chtěla něco, co udělá z nuly na 100 za 3 vteřiny. A on, no, tak já ti koupím váhu. Pani docela divoká má doma 3 milence najednou. Najednou klíče v zámku, pan táta jde domů, že jo? Tak jeden zaběhne do kuchyně, druhý do koupelny, třetí neví co, tak si vleze do brnění. A frajer jde do koupelny a ten vychází ven, ten milenec, a říká, paninko, tak vodovod nekape, už jsem to spravil, fakturu pošlu na schle. Zabouchne dveře, frajer kouká, jde do kuchyně, z kuchyně vyjde druhej. Tak tu baterii jsem vyměnil, dřez taky nekape, jo, fakturu pošlu na schle. A ten v tom brnění tam stojí jak kretén asi 3 hodiny. A když už ho to nebaví, tak říká, prosím vás, jdu dobře na Karlštejn. Ženská má doma milence a pan táta přijde z práce. No a milenec si stihne oblíknout akorát nátělníka, trenýrky a víc nic. A nemá kam se schovat, tak si stoupne takhle za televizi. A frajer přijde rovnou, pustí televizi, sedne si, kouká na fotbal. A on tam stojí už asi celý poločas, už úplně dřevěný. A on říká, na to seru, já jdu domů normálně. Tak si stoupne, začne odcházet a manželka z kuchyně, dáš si k tomu fotbalu pivo? A on, prosím tě, drž tam zobák, teď někoho vyloučili, já nevím proč, ty. Už jdu, ježišmarja, rychle si ani ten, ještě proseru novej rok. No, abyste se náhodou neto. Já málem, jo. A to už jsem byl předtím na malé a taky trochu na velké. Ale nestihl jsem si sundat kalhot. A jak pan Procházka říká, Maruško, tak v neděli jdu na hon. A ona, jo, na hon, ty se zase ožereš jak hovado s Macháčkem. Ne, já s Macháčkem nikam nejdu letos. No tak jestli jdeš na hon, tak přines zajíce. Jasně, neboj se, veme čepici, flintu, přijde před barák, tam už čeká Macháček.
rovnou do hospody, chlasta jak zvířata a ve tři ráno. Ty vole, já zapomněl na zajíce, ty vole. Ta mě zabije, symetrika, vole. A on říká, vemem taxíka a jedeme do supermarketu, tam jsou non-stop, vole, to je v pohodě. Tak koupí králíka v tom igelitu. Tam ho vytrhne z toho igeliťáku, přijde domů, zazvoní a ona, ty hovado, z macháčka. Ne, hele, tady máš zajíčka. A ona, jak to, že je staženej? To mi nebude svěřit. Já přijdu do lesa. Slyším takový splouchání. Rozhrnu křoví, to hovado se tam milo do půl těla slečený. Já říkám, ty vole, ani se neoblíkej, vole. Tady ho máš. A jak se potkají dva hluchoněmí myslivci? A já říká, ahoj, a on, kau. Říká, já si dělal pohonu. A on říká, pohonu, jsem tady dohopadý. Dal jsem si tam tyry pivo. Pak jsem jel domů, pak jsem pěch tarou a pak jsem jel pát. A to ty a on, já jsem pohonu se do hapady, dal jsem si tam pivo, pak jsem jel domů, pak jsem pivo. Myslivec si dá v hospodě karbanátky a teďko jí a najednou vyndá asi takhle dlouhej chlup a říká, prosím vás, pane vrchní, jak se takovýhle chlup dostal do karbanátku? A on říká, víte co, máme kuchaře, on je teda hrozně šikovný, jo, ale on nemá jednu ruku a on tou jednou rukou ty karbanátky jako nevytvaruje. Tak on si pomáhá pod paždí a on, ty vole, to si děláte prdel, ne? A on, ne, tak on má zdravotní průkaz, teda buďte rád, že jste si nedal plněný papriky. Jak starý pan Ferenc rozdává vnoučatům majetek, no a nejstaršímu vnukovi říká, tady máš od dědy kudlu, 15 cm kova načepil, rukojeť vykladaný slonovinou, to máš od dědy. A za týden, tak co kudla? On říká, dědo, já ji vyměnil, za co dilino? Za Rolexky. A on, co? No za Rolexky to nemá nikdo, ty debile. Teď půjdeš do hospody a někdo řekne, že jsi nějaký ty vole debilní kreten, vole, tak co mu uděláš, vole, čtvrt na tři, vole, nebo co? Ale proč bych říkal kvůli jenom já, nejsou tady jiný myslivci. Starý a mladý zajíc, otec a syn, chutě sobě hopkají po lese, dohopkají na kraj lesa a tu na pasece pase se 6 krásných ramlic. Mladý zajíc vyskočí za dupe, vycešní bakla, křičí, fotr, já bych tam vlít a jednou bych voramloval. On mu dá přes ty slecháš, se natáhne a povídá, to je ta mladická nerozvážnost. On by tam vlít a jednou by voramloval. Nikoli, synku, půjdeme pomalu a voramlujeme všechny. Když teda o zajících, tak ještě úplně poslední o zajícovi, jak jde zajíc po lese a teď přijde na kraj takový jámy, koukne dolů a dole medvěd, který tam spadnul a nemůže nahoru, sápe se tam a ten zajíc jak na něj kouká, že nemůže nahoru, tak teda rozepne ten kožich a na toho medvěda, medvěd tam jenom takhle dělá těma pazourama, pak stáhne kožich ještě vzadu a tu máš. A jak tak na něj čumí, tak mu se jdou hnát, upadne dolů k tomu medvědovi a říká, medvěde, ty mi to nebudeš věřit a já se ti jdu omluvit, vole. Protože tady byly nějaký písničky o blondýnách a nebyly tady fóry o blondýnách a je jich hodně, já znám jenom dva, ale dobrý. Bruneta se ptá blondýny, říká, hele, ty seš pravá blondýna? Jak jako? No jestli seš nahoře stejná jako dole. Počkej, jako vylízaná, nebo?
Blondýna jde poprvé v životě hrát golf, tak veme tu hůl, postavíte tam ten míček. Takhle se to drží, jo, takhle. Tak počkej, já to zkusím. Prásk, a teď si všimne o 20 metrů vedle chlap, jak se chytne v klíně a spadne na zem a ona, ježišmarja, nezlobte se, já jsem tady poprvé, ale já jsem lékařka, ukažte. Rozepne mu kalhoty a začne mu drandit Karla a říká, už to nebolí. On říká, tohle je dobrý, ale tyhle ten palec, já se snad posedu bolestí. Protože ještě nepadl žádnej slovenský fór, tak jsem slyšel jeden novej s Bačou. Přijede televize Markýza za Bačou a říkají, dobrý den, Bača, my jsme televizi Markýza. Počuli jsme, že vy vraj větě cestovat v čase. A on, ano. A ako to robíte? Já dajte flašu borovičky a povím. Tak mu dají flašku borovičky, on si ji celou naléje do palice a chce vstát a já, no piče, rovnako jako včera. Rodinka z Prahy s dětma jede za dědečkem do Ostravy a čtyřletá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Blondýna koukne na hodinky, protože odjíždí na dovolenou a říká, sakra, mám ještě hodinu čas a tady vedle. Já tam skočím na tu gindu radši. Tak jde na gynekologii, vleze do té čekárny, úplně prázdná čekárna. Říká, to je super, to jsem tady nezažila. Čukne na dveře, otevře tam frér v bílým. Dobrý den, hleďte, já jedu za hodinu do Bibione. Tak kdybyste mi na ní kouk, co jí říkáte? Frér stojí a... Tak jako... Z mýho pohledu dobrý, no otázka, co doktor, já tady maluju. Přijde pán na poštu, hned po novém roce a už takový starší a říká, já bych tady ten formulář potřebuju. A ta, počkejte, já to za vás udělám, ten rok nám začne hezky zvesela, tak já to vyplním za vás. Takže jméno a on, Pavel, Novák. Ona, aha, vy zadrháváte. Ne, fotr zadrhával a matrikář byl idiot. Takhle v kulturáku za holkou, která se mu líbí, na Silvestra, chtěl by si s ní zatančit a teď furt jí pronásleduje a bojí se jí oslovit, stydí se a holka zaběhne na dámský záchod, tak on stojí před těma dveřma a říká, tak až vyleze, tak já jí to řeknu. A co jí mám říct? Slečno, jak se jmenujete? Ježiš, to je blbý, tyve, to ne. Slečno, kde pracujete? Tyva, no to je ještě debilnější na Silvestra. Jak já jí řeknu? A teď se odevřou dveře, ona vylejzává a ona ní. Sralas? A chlap si doma takhle listuje v novinách a manželce říká, tak si představ, že když takhle člověk zemře, tak se většinou převtělí do nějakého zvířete a vrátí se jako nějaký zvíře. A manželka říká, no tak já, kdybych se znova narodila, tak já bych chtěla být třeba kráva. A on, ty mě asi vůbec neposloucháš. Se ožere na Silvestra, ale úplně na plech a teď otevře oči a koukne pod sebe a vidí jenom bílý mraky, sedí na mraku a já jsem se uchlastal na Silvestra, no to je super, ty. Ježíš, mladý se takhle uchlastat, trapný a teď vidí, letí anděl a on mu říká, prosím tě, vrať mě zpátky, já ještě nechci být mrtvý, jako víš co to, on říká, to já nerozhodnu, to musí šéf, tak Pánbůh koukne, co pak? Já jsem se uchlastal, to je blbý, já chci zpátky. Abo ne, jako Františka už tě zpátky vrátit nemůžu. Jako můžu tě vrátit jako nějaký zvíře, to ještě jo, ale jako Frantu ne. Ty vole, jako cokoliv, já nevím, si vyberte. No, tak slepice, jo, beru, jasně. Tak na zemi jako slepice, teď jde po dvorku a. Čumí a. Teď ho začne bolet břicho a. Přijde druhá slepice a to je vajíčko, zatláč. Tak zatlačí a vypadne z něj vajíčko a dobrý, ale během chvilky zase bolest a
No tak už zatlačí, najednou si takhle někdo zaklepe, odevře oči, nad ním manželka. Vstávej ty dobytku, ožralej se, jdeš do postele. Přijdou manželé do poradny k doktorovi a říkají, pane doktore, nám vůbec nejde sex, ale vůbec. Vůbec nám to nejde. Doktor, mladá paní, pojďte první, pán počká v čekárně, pojďte mladá paní. Odložte si do spodního prádla, prosím. Tak, tady se položte. Zkuste si dát jednu ruku za hlavu. Ne, tak pokrčíme nožičky malinko od sebe. Ne, tak radši se otočíme na bříško. Tak a vyšpulte na mě jako zadeček. Ne, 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 tak udělejme kočičí hřbet, uděláme. Kočičí, tak se oblékněte, zavolejte manžela. Tak přijde chlap dovnitř a ten doktor, tyhle, tak to fakt nejde, bo. Baví si dva kamarádi, jeden říká, tyhle, ta moje stará, ta se po dítěti vyžrala, ale tak. Ty vole, to je koule, ty vole, já už na ní nemůžu ani koukat. A ten druhý říká, no tak tohle já neznám, protože my máme s Magdou dvě děti a i po těch dvou dětech má furt krásný, dlouhý, štíhlý kozy. Pán se takhle ráno probudí po Silvestru a teď kouká rozmlácená linka ve obejváku. Na posteli slečený prostěradlo, tak už tušil, co se stalo. Na zemi rozštípaná televize, nablito v předsíni. A říká, ježiš, to jsem to asi. Teď kouká nějaký lísteček na nočním stolku. Miláčku, šla jsem ti pro čerství rohlíky a pro noviny odpočívej. No ta už se asi zbláznila, chudák. Tak jde za dětma, ty tam hrajou něco na televizi. A on říká, děti, byli jste doma, když jsem přišel včera? Jasně, byli. A co se dělo? Tady jsi to všechno rozmlátil, pak se poblinkala usnul si. Aha. A co maminka? Maminka ti chtěla slíknout kalhoty a ty jsi řval, nešahej na mě ti štětko, já jsem šťastně ženatej. Hned po novém roce pán si dá závazek, že si sežene práci, tak se přihlásí do ČKD a teď ho tam provádí ten šéf v tom ČKD. A říká, no tak tadyhle to je pracoviště, tady dělají dámy na frézách a teď vidí ženská se tam vohne pro něco na zem a přiběhne frajer v monterkách, zvedne jí tu zástěru a ona, Láďa? A on, ne, ne, Karel, tak vyndá stovku z těch monterek a dá mu stovku. A ten chlap čumí, co se děje, teď jdou dál, tam, tady je soustružná, tam se soustružnice vohne, zase přiběhne jiný frajer a Pepik, jo, Pepik, tak chlapí dá stovku. On říká, prosím vás, co to je tady? A on, no, aby ty zaměstnanci plnili plán, tak máme takovou formu, takové soutěže, prostě když ten chlap do ní, no tak když ta ženská ho pozná bez koukání, tak ten chlap jí dá stovku, když ho nepozná, tak dá stovku ona jemu. Zítra nastupujete, můžete si taky zahrát. A on říká, ne, já si zahrát nebudu moc, protože moje žena tady dělá, ona jezdí na tom portálovém jeřábu a aby mě ze zhora viděla, to by byl průse. On říká, ne, ne, zítra mám volno, dneska vyhrála 16. Já nevím, jestli znáte, jak Bača říká svojí kamarádce, Terka, tak ti povím, teda, pěkná si takto, pěkný vlasy máš, to ti přistane také vlasy, a šaty máš pěkný, naozaj, vlasy, šaty, pěkný, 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 a topanky pěkný, pěkný. Pěkná si, tak to ti to velmi přistane. A ona, Bača, ty ma chceš jebať? Jaj, aj múdra si, aj múdra. V Tatranský Lomnici v hotelu v pátém patře bydlí nějaký arabský host. A protože se chodí modlit každý den v 5 hodin, tak se jde na balkon vyprášit koberec. A teď s ním klepe na tom balkóně a dole jde nějaký Bača, kouká na něj a... Čo, Aladin, neštartuje, neštartuje! V Nízkých Tatrách Bača visí za jednu ruku na dvou prstech a čte si knížku. A přijde frér a... Dobrý den, Bača, my jsme z televize Markýza, vraj tu bývá Bača, čo má také zvláštné schopnosti. A on, to bude píčovina.
Tak mám teda velice oblíbený for Bača, jak přijde na lité po Silvestru, zavře se k těm ovcím a jednu si vybere, kouká na ní a... Tak počúvaj, moja. Ako si to želáš? Za A. Pomaličky, nežně a i s boskaním. Alebo za B. Tvrdo. Že sa ti tak nohy potknu aj do bezvedomia. A ta ovce se otočí a... B. Teda velice oblíbený for je Silvestr a vrazej do sebe na chodbě dva chlapy a pozeraj se ty hovedo a ten druhý já to poznám a ten druhý a já to poznám kde býváš? Já bývám v Trnave. Co? Já bývám v Trnave. A na jaké ulici býváš? Já bývám Hvězdoslavová. Říkám, já bývám Hvězdoslavová. Aké číslo? 8. To mám ti jednu. Já bývám 8. Aké patro? 2. Já to zabijem. Však já bývám na druhom. A on tak pojď, tak ho chytne za ruku a teď se vláčej, oba se opírají, vyleze do toho druhého patra, tam se odevřou dveře a tam ženská. To není možné. Oco so synom a ozrat jako hoveda. Další, hezky. No a nevím, jestli jste slyšeli třeba fórek, jak manželé na Silvestra vyrazejí do čínské restaurace. Teď si sednou a přijde ten číšník a ženská říká, prosím vás, co byste nám doporučil? On říká, máme tady všechno, máme tady kočici nožičky, máme tady... A máme tady steak z pes za 150 korun a potom máme mozek z opice za 150. A ona, Ježkovi oči. Dobře vybrala, dobře, dobře vybrala. Poté se vám muzikant jeden říká, tyve, tak jsem natočil životní album, ale opravdu životní. A kde? V New Yorku normálně jsem to točil, na Broadway. Potřeboval jsem dohrát nějaký dojebávky na kytaru, tak tam přivezli BB Kinga. No hraje to jako kráva. Říká, to ti gratuluju, ty vole. Kolik z toho prodal? Všechno, všechno. Barák, auto, chalupu. A... a přijde kluk za tátu a říká, tati, zítra máme zeměpis a máme úkol, já vůbec nevím, jestli to zvládnu. A říká, jsi debil, ty vole. A co nevíš? Prý máme zjistit, co je dál od Prahy, jestli Brno nebo Měsíc. A on, ty seš debil, ty je opravdu, pojď sem, ty magore, koukni se z okna. Co vidíš? Měsíc, vole, vidíš Brno? Baví se cizinci, kdo má lepší gastronomii a... Ital říká, my v Itálii, my když uděláme pizza, velká pizza, tak každá celá hodina, jestli je skonto, mezzo skonto, za půlku, za půlku. Angličan říká, ta naše gastronomie je asi lepší, protože máme u nás každý den happy hour a tam je šťastná hodinka, takže panáky jdou taky za půlku hodinu, a takže to je myslím lepší. A Čech říká, u nás jsme na tom jako nejlíp, protože... U nás si vybereš hospodu, jakou chceš, můžeš jít k Raušům, kam chceš, to je úplně jedno, vybereš si jakoukoliv putiku, tam se ožereš, neplatíš nic, jo, žrádla, co chceš, nikde nic neplatíš, chceš si zašukat, jdeš, vrzneš si, v pohodě, nikde ani korunu neplatíš a to není možné, takové hospody nejsou. No já jsem to nezažil, ale ségra to takhle vyprávěla. Baví se taky kamarádi a říká, ale do toho nového roku nějaký předsevzetí, třeba sport, protože já jsem tě neviděl v životě sportovat. On říká, já jsem sportoval, ale už jsem se na to vybod. Jako mladý, já jsem vlastně do mých někdy 15 let jsem dělal judo a pak jsem s tím seknul, no. A co se stalo? Nějaký přebor, člověče, já jsem dostal takového soupeře, on měl chvat. Ten chvat se jmenoval preclík, vole. A mě ho nasadil taky během 6. vteřiny, já už jsem nevěděl,
či je která ruka, či je která noha, ty jestli jsem předkloněný nebo zakloněný. Už jsem byl úplně v pytli. Už jsem omdlíval a těsně než jsem omdlel, tak jsem před ksichtem zahlíd koule, jsem se do nich třikrát zahryznul. Oba jsme vylítli do vzduchu, on dopad na lopatky, já jsem vyhrál a skončil jsem s judem teda, no. A proč jsi skončil? Ty vole, byl to šok hryznout se do svejch, vole. Ženská jak peskuje manžela na štědrej den a říká, zase žereš, cipe, zase žereš. Celý den jen žereš. Neuvidíš zlaté prasatko, uvidíš piču, musíš počkat. A on říká, nemusím, já už ji vidím. Tak aby jsme nezapomněli taky na severní Moravu, tak že jo? Tak táta jak posílá z Prahy malou holčičku k dědovi do Ostravy pendolínem, přijde na nádraží a říká, tak a vystoupíš až v Ostravě, tam už bude čekat děda a moc se s ním nebav, protože oni v té Ostravě mluví prostě a mají malou slovní zásobu. Vlak odjede, holčička přijede do Ostravy, skočí dědovi kolem krku a dědo, já tě tak ráda vidím. A táta říkal, že máte malou slovní zásobu a mluvíte sprostě. A děda, piču. A učitelka v Ostravě se ptá dětí a říká, děti, dnešní hodinu si řekneme, komu fandíte ve fotbale. Tak, no, Jirko? Báník, ano, Báník, správně. Pepo, Báník tež, výborně. Jirko, já Spartě, co? Já Spartě, a jak je to možné? A říká, bo tata je Pražák a on fandí Spartě a když si vzal mamu, která je z Ostravy, tak mama se mu přizpůsobila, takže tež fandí Spartě, no a já jsem se přizpůsobil tým rodičům, takže tež jsou Spartan. A ona říká, a kdyby tvoja mama byla Štětka a otec debil, tak fandíš tej Spartě? Tak se přizpůsobíš? A on, ne, to bych fandil Baníku. Pán jak zaplatí manželce silikonový prsa, kouká na televizi, slyší klíče v zámku a no, tak pojď, ukáž. Koukne a to si děláš srandu? Ty v oblíkni se jedeme tam, odvezej do ty nemocnice. Chytne toho primáře na chodbě a no doktore, to si vyhrn to, ukáž. Pojďte se a on, a já tušil, že přijedete, no. On se nám ožral anesteziolog a zapomněl ty implantáty vyndat z krabiček. Tchýně vaří guláš a teď se jí otírá kocour kolem nohy a ona vždycky vypadni ty šmejde, ho nakopne a přijde zeťák z práce a ona říká, Vladimíre, uvařila jsem vám guláš. On říká, to jste hodná maminko. A teď jí ten guláš, přijde kocour, otře se mu o nohu, tak vyndá kus masa. No, tu máš. Kocour udělá 4 kroky, flákne sebou na to lino, zaškube nohama a on. Vy svině, vy jste mě chtěla otrávit, voda jí pěstí, že tchýně zaletí až za lednici, jako kocour vstane a to máš za to, ty svině, lakoma. V Praze jede holka v tramvaji a má tričko bez rukávů, drží se tý tyče a není vyholená pod paždí, tady takovýhle drn. A nastoupí děda se silnýma brejlema, takhle jí zčekuje očima. Hele ty baletko, dej tu nohu dolů a chyť se normálně. Chlap sedí doma u televize a má mísu s burákama vyloupanýma a teď je jí tak, že vždycky vyhodí do vzduchu a chytne ho a kouká na televizi, se chytne a zavolá na něj manželka z kuchyně a on to vyhodí a co? Jo! Kurva, mě spadou ucha, ty vole! Au, to nejde ven! To nejde ven! To je průser. V tu chvíli se otevřou dveře, přijde dcera se svým klukem a kluk to vidí a nebojte se, já vám pomůžu, strčím mu dva prsty do nosu a fouknete! A on foukne, vyletí mu ten burák sucha a ženská říká, vidíš táto, to je šikovný mladý člověk, jo, hned si výrady, takhle ti pomoh, co bys tak řekl, že z něj jednou bude a on, no podle těch prstů asi zeťák, vole.
Blondýna jede v autě a teď si všimne dva chlapy, úplně stejný, tak zastaví, stáhne okýnko a říká: Ježíš, vy musíte mít tak hodný rodiče. Oni vás i v tomhle pokročilém věku oblíkají úplně stejně. Stejný blůzičky, stejný čepičky. A frajer: takže si připravte doklady. Přijde do hospody počítačový expert, ajťák, a říká: dejte mi panáka, já jsem úplně mimo, člověče. A co se stalo? Hele, přijdu domů, v předsíni takovýhle boty cizí. Tak si říkám: Jendo, opatrně, bacha, teď koukám, na zemi hadry rozházený, džíny, podprsenka, trenýrky. Tak jdu dál a říkám: Jendo, pozor. Odevřu do kuchyně, hele, ta moje stará nahá a vedle ní nahej chlap, úplně cizí. Teď já na ně koukám, oni ten výsměch v těch očích, tak běžím k počítači, no to ví, že mi ty svině vyměnili heslo. Tři myslivci sedějí v hospodě, jeden říká: chlapi, já mám nejchytřejšího psa v republice. Já mám českýho fouska, rozumíš? A jdu s ním do lesa a najednou kňour, ale takovejdle. Tak sundám pušku, zlomím, že nabiju, šahnu, já nechal patrony v hájovně. Tak jsem řekl Čoklovi: Argo, sedni. Dal jsem mu očuchat tu pušku, hele, on odběh, za 12 minut přilít z hájovny a přines mi patrony. A druhý říká: no to mám chytřejšího psa, já mám ohaře. Jdu s ním do lesa a najednou jelen, no ale vidlák. Říká: musím tě zhasnout, kamaráde. Šahnu, puška nikde. Tak jsem řekl Čoklovi: Bene, sedni. Dal jsem mu očuchat ty patrony, Čokl odběh. Za 31 minut přilít z domova úplně splavený a přines dvě pušky, abych si vybral, kterou budu střílet. A třetí říká: no tak to mám nejchytřejšího psa já mám rottweilera. A jdu s ním takhle na oblídku revíru v létě, viď, teď upnutý v té kamizole ještě s mojí starou. Říkám: nevykoupeme se v rybníku, když je takový vedro? A ona: no to bych ráda, ale pardon, nemám plavky a bez plavek do toho žabince. To mě nikdo nedostane, to je o nějakou nemoc. Tak jsem chyčokla za obojek, sundal jsem jí bombardáky. Dal jsem mu očucha čerta, pustím ho. Hele, za 6 minut přilít z domova a přines plavky. Ne. Přitáh souseda za koule, vole. No a protože se párkrát ujali bačovský fóry, tak Bača přijde do prodejny a říká: dobrý den, připačte, máte také tě fitlopty velké? Také tě velké fitlopty? Nemám. Jaj. A také tě podložky na jogu nemáte? A ona: já tu predávám alkohol můj. Jaj? Tak dvě flaše borovičky, ale boh vě, že jsem chcel cvičit. Přijde pán na vyšetření na urologii a pan doktor říká: už jste u nás někdy byl? Ne, ještě ne. Aha. Onanujete? Jo? Často? No to když mám chuť, ono to neškodí. Tak s tím musíte přestat. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. A pan primář přijde na vizitu a: dobré ránko, tak s čím pak jste tady u nás? Hemoroidy. No a co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička, má takovou špejli, na konci vatičku, do tinktury, takhle mi to namaže. A potřebujete něco? Ne, děkuju. Dobrý, a vy? Taky hemoroidy. A co vám s tím dělají? No jako kolegovi, no přijde sestřička, špejli, vatičku do tinktury, namaže mi to. A potřebujete něco? Ne, děkuju. A vy? Krční mandle. A co vám s tím dělají? No každý ráno přijde sestřička a špejli na konci vatičku do tinktury. A potřebujete něco? Jo, kdyby zítra začínala u mě. A dvě blondýny takhle slaví Silvestra spolu a jdou zlitý úplně jak dogy domů. A jdou kolem hřbitova, jedna říká: Lído, mě se chce hrozně kakat. A víš, že Máňo mě taky? A kam půjdem? Na hřbitov, tam nikdo není. Tak přelezou přes zeď, sundaj bombardáky a: hele, Lído, a čím se utřeme?
Já se utřu kalhotkama. Já ne, já mám kalhotky za 2500, víš, takže já přitáhnu nějaký věnec, který nahmatá. Ráno se potkají chlapi od těch ženských a jeden říká, hele, tak ta moje Esmeralda přitáhla v 2:30 úplně na plech a bez kalhotek. A druhý říká, no, moje přitáhla taky v 2:30, úplně na kaši, bez kalhotek a u prdele nápis, všichni vzpomínáme hasiči Boršov. A přijde inspekce do blázince a teď odevřu na pokoj a jeden tam sedí na posteli a... Co to je? On myslí, že každou středu jezdí do Hamburku s kamionem. Aha, jo, tak jdou vedle, tam sedí druhej na posteli, drandí si Karla. On říká, Ježíš, a co tenhle? No ten, když odjede do Hamburku, tak ten mu zatím chrápe ze starou. No takhle se ožerou jezedáci a jeden říká, hele, už jste někdy zkoušel s krávou? On říká, ještě ne. Pojďme se teda vsadit, kdo to s ní vydrží díl. Dobrý, se vsaděj, zaleze první ke krávě, vyleze asi za 30 minut a říká, kluci, já to vzdávám, to je nesmysl, to je blbost. Jde druhý, vyleze za 30 minut a říká, no, 2 kusy, ale je to divný teda, člověče. Čekaj na toho 3., 2 hodiny, 3, furt nic. Tak jdou domů, ráno jdou do práce, on teprve vychází z té maštale, celý se klepe. A říká, ty jsi tam pigloval celou noc, jo? A on, já jsem ho omylem strčil do toho dojícího zařízení a ono to automaticky vypíná po 10 litrech. 65letá paní flákne to s ní na ulici, tak ji odvezou do nemocnice a ona v tom koumatu najednou vidí Pána Boha a říká, proč si mě bereš k sobě? A on, ne, já si tě neberu, ty tady budeš ještě 19 let, 30 dní a 18 hodin. Takže máš času mraky. A ona se probere z komatu a zavolá si ještě do nemocnice plastického chirurga, ten jí to vytáhne o 10 čísel doprava, o 30 dozadu, nechá si ušít nový prsa, ostříhat, nabarvit vlasy, nalakovat nehty, nalepit řasy, vyleze před nemocnici, sanitka je po ní, že? Teď vidí toho Pána Boha, říká, si děláš srandu? Si říká 18 let a on, sorry, já tě nepoznal, vole.